Takže je to tady posloucháno Oze Angels. Jdeme na to! Takže je to tady upozorněné, budeme tady mít Inchi Close. Dáváme povel na druhou stranu, jdeme na to. 3, 2, 1, 3, dáváme! Atención! Takže vystoupí jenom jedna osoba a pojedeme dál. Není konec. Osvěžím vodou, aby vám bylo dobře. Takže jdeme na pozor, osvěžení, Angels, naklapíme se na tam. Je to tady, 3, 3, 3, 2, 2. Tak je to tady, pozor, pozor. Pokračuje vízie, ale přijde a máme. Prada. Takže je to tady cestující, cestující, tak chcete ještě? Wow! Tak jo, takže jdeme ještě jednou. We'll be right back.